Tak zase zdravím příznivce svých videí. Už nadešel špekačkový čas, tak jsem si říkal, vyjdu si a něco teda opeču. Je pravdou, že máme nádherné počasí. Vůbec jsem teda se sluníčkem nepočítal. Překvapilo mě to a vlilo mi to energii do žil. Je to úplně krása lidí, i když koukám pod nohy. Je to ještě tady také namrzlé krusty, tak třeba dávat pozor. Takže jdeme na to. Takže vidíte, naše lučina je plná vody, no a k těm okrajům bych radši nelez. To je pravda. Už se stalo, že to se kolikrát zřítilo, je to tady takové prostě meandry. No, je to dokonce i chráněné, takže opatrně. Jdeme dál. Tak se snažím to tu nějak jakoby trošku prochodit, jestli tu jsou nějaké i další místa, kde by se dalo třeba špekaček, ale je to všecko blatá popas, takže to nemá smysl zatím teda ještě dlouho něco hledat, takže si vystačíme asi s tím naším. Ještě dáme trošku sluníčka. Na horší časy uložíme. Tak, už to tu na nás volá, takže jdeme na to. Tak vás teda ještě jednou vítám na našem staronovém fleku v novém roce a
Musím otočit špekaček teda. Jak říkám, se sluníčkem jsem dneska ani nepočítal. Je to úplně nádherný bonus, jo, takže je teploučko, sluníčko svítí. Není co dodat, akorát toho blata, kdyby bylo trošku míň, protože je blata až po kolena. No ale, jak říkám, špekačko a slina je velká, tak po aspoň chvílku spočneme po té Karlové Studance, no a za chvílku se chystáme zase na rohače, tak uvidíme, jak to dopadne. No. Takže dneska můžete si se mnou ty dva špekačky, které už z jedné strany už dostali pokuřit a z té druhé si to pohlídám. No, dneska se nám to krásně vyvedlo, mají obzvlášť vypečenou barvu, takže bude mi chutnat. Já už to vím teď, bude mi chutnat. Myslel jsem, že si tu pěkně udělám kafe na tom, ale pak jsem zase si říkal, hergot, všude mokro, dřevo mokré, budu rád, když opeču ty špekačky a dneska toho litu, tak jsem si teda vzal aspoň teplý čaj. Takže aspoň jsem trošku provětral. No a otočím špekačky. Dneska to fakt nemá chybu. No, až dáme se do toho, ne? Co? Já myslím, že nadešel jejich čas. Kdybych řekl, že to není dobré, to bych lhal. I když teda z několika místech už mohly být víň, ale na druhou stranu špekaček je? Špekaček. Ještě ho zapiju. Úplně slyšíte to tež, jak vklouzl do žaludku? No, a jelikož jsem si dones dva, tak musím sníst dva. Takže jdeme na ten druhý. Zjistil jsem, že špekačky je škoda k tomu jíst rohlík nebo něco. Takže jo, tak Radku, abys věděl, Radek, to je můj kamo, včera jsme byli na pivko, tak Radku, abys věděl, fakt to chutná, já jsem ti avizoval, že půjdu na špekaček, no tak jsem tu, tak pozdravaj svoji paní, no zdravím vás teda všecky ještě jednou. Takže lidi, co jsme si donesli, co jsme si snědli, i čaj jsme si vypili. Ještě chvíličku teda fakt nasaju to sluníčko. Ono je to nejlepší, když je člověk v přírodě a u vody ještě, než ve městě někde. Takže náš špekačkový výlet
se teda povedl. Úplně krása. Teď trošku spočnem zase. No a moc nemá cenu někam dál chodit, bo všude teď, jak to začíná tát, tak je blata po kolena. Takže počkáme, no ale jak říkám, máme v plánu na rohače. Takže když to vyjde, bude video. No. Potom samozřejmě půjdeme taky do termálu na Oravici nebo na Oravici. No. Takže uvidíme, docela se i těším. No. Takže lidi, sluníčko krásně hřeje do hřbeta. Já vám díky, že jste to se mnou shledli a že vám špekaček chutnal tak jak my. No a maličku to zabalíme, likvidujeme oheň a zas příště. Takže lidi, ahoj.